Chci vás seznámit s mýma bazénovejma kámošema. Tohle je pan Delfín. Na něm tady závodím a máme tady dva, jak vidíte. Počkej, tady máme želvu. Na tom se válíme, jo. Prostě paráda. Počkej, to není všechno. Máme tady zbrzku. Na tom se taky válíme, takhle dlouhý, koukej. Paráda. Ale teď vám ukážu, co mám nejradši. Úplně nejraději. Mám tady pana Donuta. Donut, protože tady se vlastně namočíš zadek, rozumíš, že se chladíš a zároveň se vyhříváš. Teď mi vlastně došlo, že tady máme bazén 7 let. A já jsem ani jednou nenatočil video v bazénu. Takže dneska to napravu a napište mi do komentáře, jak užíváte léto vy.